Takže... Jo. Jste viděl, jo, někde tam u sebe, jo. Neviděl jste, jo, tam někde u sebe. Probíhalo, jo. Ne, já jsem právě... Ten... Já jsem právě, počkej, ty vole, teď tady policajti hodí motorkáře, ne, kecej. Málem ho sejmuli. Ty vole, promiň, Libore, já jsem konsternován, ty kráso. Málem ho sejmuli, ty vole. Já jdu za nima, ty vole. Hele, takže ještě já mám kamerku, víš, na palubě. Takže to, takže mi to přeloguje, jestli o to můžu poprosit, aby to tam zákazník tak zítra teda měl, jo? Jasně, hoď mi to tam, ok, děkujeme. Super, jsi moc hodnej, díky moc. Tak to taky víš, ahoj. Čau, ahoj. Škoda, ty jsi to neviděl vzadu. Viděl, já to sejmul, vole, no, ke svodidlům. Ty kráso. Já ho měl zablokovat, vy? No, ty vole, jo. Ty vole, to bys měl nejvíc. Zablokuji, tyhle ten kamion teď čuje, jako, my nebudeme na pětě. Ty pičo, ty krávo, tak ty vole, no, já to viděl zrcátku, říkal, ty je krávo, ty vole. Ne, viděl jako, no a pak jsem myslel, neviděl jsem tu motorku, ne. No, jsem tak říkal, no tak ty vole, pomalu, tak to je něco v protisměru, jak jsem se otočil, myslím, že je v protisměru. A oni ho zablokovali, oni oběhali, oni ho ty vole pěkně. Úplně ho tam chtěl strčit, no, do toho. Ty škoda ty vole, hajzla ty vole, ale vy. Ty vole, ten bude ještě tady někde na silnici, ty vole, já se to připravím ještě. Ty krále. A kde pak je stíhačka, vole, policejní, vole, pasát, vole. Dáme, ty krále, jako ženou, ty vole. Ty vole, hele, jaký kus hadru, vole. No, asi nahoře, tam je nahoře až, jo. No. Tak to je piči, kolik, ty vole. Tak on je rychle, tak ono to... Ty vole, další čurák, vole! Ty krásu, jo, ty vole, dobře, ty vole, dobře. Dobře, ty vole. Ty pičo. Ty pičo, vole. Ty krásu, to ztratil hodně. Ty krásu. Já se dal ukládat, no tak to jde do piče, já už to nenahrávám. Taška. Ty vole, taška, vole. Vy to nahrávám. Jo, a policajti, vole, ty hele, počkej, ty vole. A masakruje ho, ty vole, pěkně ho masakruje, ty vole. Dávaj si ho dobře, viď, hajzla, ty vole. Toč to máme, toč to. Ty, to je na píču foťák, ty vole. Ty vole. Kurva, to je na... Točil jsi to? Jo, ale na hovno, vole, skurvený telefon. Cíle, na výšku jsi to točil, jo? No.